věci, které tady nechcete nechat. Já tady mám ta cigára, no. No, odpadky, pokud jsou v taškách, tak tady nechte, ale aby tam nebyly odpadky, které nejsou v taškách a podobné věci, a pokud tady nejsou věci, peněženky, polštářky a tak dále. Teď pojedeme za park a bude následovat prohlídka s Petrem Městem. Ještě jednou vás prosím, je nás hrozně moc. Koho to bude zajímat, běžte co nejblíž k němu. Kdo chce vyrušovat, běžte co nejdál od něj. Jo. Jo, a pořád na dohled, aby jsme byli jako skupina. Půjdeme tedy jako skupina teď. Cestou zkusíme najít nějakou jídelnu a najíme se. Pak skončíme pod hradem, ten tady někde vidíte za mnou. Pod ním je taková stylová hospoda, prvorepubliková, takže tam skončíme v té hospodě. Občerstvíme se a půjdeme o kus dál a tam se rozdělíme na skupinu, která půjde na tu pivní procházku a na skupinu, kterou odvedeme do centra a dáme jim tam možnost třeba se tam ještě projít někde v centru a já je pak odvedu sem. Jo? Já nepůjdu na tu beer tour a odvedu pak ty lidi z centra sem. Potom k zítřku. Zítra potřebujeme, abyste v 8.30 byli se všemi věcmi. S malým batohem, s velkým batohem, prostě se vším, co už se prostě nevrátíme, takže se vším, abyste byli tady, měl by sem pro nás přijet autobus. Jakýho času? Jo, výborně, pozorní na čas. Prosím vás, posunuli jsme se o hodinu dopředu, takže kyjevský čas je teď 14.56, 14.57. Takže jedeme podle kyjevského času, to znamená, buď si přeřiďte hodinky, anebo si prostě připočítejte vždycky hodinu. Pojedeme v kyjevském času tedy, jo? Jeli jsme na východ, takže o hodinu více. Jo, takže ráno v 8.30 odsud odjíždíme se vším. Nemusíte nic ráno jíst, jedeme na tu žranici. Lepší jít hladovej, protože bude toho tam opravdu hodně. Jo, pak se zase dovíte dál. Počkej, co dál? My jdeme na Lukšory? Ještě nějaký dotaz? 8.30 nebo 8 to bylo? 8.30. 8.30 sem přijde autobus. Jo, nebudeme riskovat s tím vlakem, prostě odjedeme od Čecké autobusem, aby jsme to nekomplikovali. Je to trošku škoda, ale mohlo by to být komplikace, kdyby nepřijel a tak dále.